den. Já vás vítám v pořadu Móda ve Zmula. Jmenuji se Gabriela Bremsová a tento díl si užijí milovnice Monary a kargostylu. Představíme si mírně atributy kargostylu, proč v modě je, a vlastně si ukážeme různé kombinace, jak s touto kolekcí pracovat, protože milovnice Monary již čekají na spoustu detailů, které si ukážeme. Řekneme si, proč tam jsou, proč tak fungují a proč je rozdíl, když si koupíte tyto kousky, které jsou třeba více vytvarované a velice vhodné na různé typy postav, anebo když prostě tyhle ty kalhoty, které mám například na sobě, já vyhotoví jiná značka, kde ty různé elementy nejsou, anebo si něco povíme samozřejmě o materiálech. Za mnou je spousta bavlny, za mnou je spousta skvělých materiálů a skvělých kombinací a hlavně inovací. Takže pojďme rovnou na to, pojďme rovnou na video a pojďme si ukázat, co za krásu se skrývá v Monary Cargo kolekci. Tak já osobně přicházím do černobílých kombinací. Nevím proč, nevím, jak je to možné, každopádně vím, že není náhoda zřejmě, proč mě rodiče pojmenovali Gabriela, protože já zbožňuji Gabrielu Chanel, Coco Chanel, která byla výjimečná v tom, že do módy právě přinesla tady tuto kombinaci černobílé. Inspirace jí vedla do dětství, kdy spoustu let trávila v klášteře a samozřejmě víte, že řádové sestry nosí v podstatě černobílou kombinaci, takže inspirace je z jejího dětství, z jejího života. A jak to tak bývá a sami dobře víte, tak to prostě je, že se odráží do naší práce kus nás. A proto jsem začala tímto svetrem, protože když jsem ho viděla poprvé, tak se mi zatajil dech. Já vůbec nevím, jestli to znáte, jestli jste taky takové. Mě včera volala zákaznice a říká, já mám kabelek, ježíš, mám kota. Vždycky musím říkat, že už jsem ji měla. Další paní říká, že je takhle umítla na boty. Další mi říká, že má x kabátu, protože jinak nepřežije zimu. Prostě ty naše uchylky jsou skutku báječné. A jestli chcete malé tajemství, tak má uchylka je na černobílou, ale přesně v tomto období, to znamená, jakmile začíná podzim, tak já zbožňuji toto. A teď aktuálně mám na sobě takovou kombinaci, kterou můžete měnit
rezervmečně. Já vám hned ukážu jak, protože jsou to koženkové kalhoty. Je to jako kůže, není to kůže, ale je na bavlně. Má členěné švy, to znamená zeštihující prvky, zavírací kapsy vepředu na zipy, které jsou funkční. A vzadu ještě takhle lištové kapsičky, takže výborně vypracované kalhoty, které jsou pohodlné jako tepláčky a vypadají skvěle i do práce. Samozřejmě pružný pas, takže co víc říct, je to topka, je to dobrý základ a vy, které sledujete módní pole, jistě víte, že kůže koženky se opět dostávají na výsluní a právě se kombinují v různých variantách, například s úpletovými svetry. Tady vidíte, že Lexus opakoval na svetru, takže je to a la graffiti, což je velmi, velmi zajímavý svetřík, který vám takhle ještě sundám, abyste viděli jeho plnou škálu a nádheru. A on je teda krásný i zezadu, takže to je kus, který mě osobně dostal, je to svetr na bavlně, na přírodní materiálu, je prostě top. A jestliže se vám nelíbí černobílá kombinace, ale už tam jako koukáte na ten zelený, tak tady na začátku té kolekce určitě vám chci povědět, že jsou tu dvě barvy zelené, dáme k sobě, abyste je viděli. Doufám, že to teda uvidíte, ale myslím, že jo, že to i ty světla vezmou. A to je temně zelená, taková bych řekla více studenější a mechová zelená, která je světlejší a ryze, jakoby teplým odstínem. Ono ty zelené v podstatě dá se říct, že patří mezi ty odstíny teplejší, ale ta mechová, když budu psát mechová v popisech, tak ať víte, milé ženy, že to je ta světlejší verze, tohle je víc ta kakita, vojenská zelená. No a jak vlastně kombinovat všechny tyto kousky a kde je hlavně najít? Tak aktuálně na www.lagabriela.cz najdete tyto kousky a teď se pojďme podívat na video, protože my jsme řádili s holkama tak, aby jste měli prostě co nejkrásnější možnost vidět tu kolekci oblečenou na různých typech žen. Z vás, které se přidali teď aktuálně, kolik kousků myslíte, že byste měli mít do této kombinace? To znamená černé kalhoty a vestička. Já říkám minimálně 5. To znamená 5 vršků, svetříků, popřípadě triček s dlouhým rukávem, které můžete kombinovat
a vrstvit, protože teprve potom vzniká rodinka, teprve potom vzniká celek a teprve poté můžete lehce, s lehkostí v tom šatníku prostě udělat ten správný vítr a každé ráno mít v pohodě, protože co si budeme povídat, ty rána jsou čím dál náročnější. Nevím, jak to máte vy, ale pro mě je to čím dál náročnější v tom, že je prostě tma a nechce se nám úplně tak stávat jako v létě. Takže kdo z vás nepřehodil ještě šatník na podzim, tak už ho přehoďte, protože jestli se nám vrátí baví léto, tak to bude stejně jenom na okamžik a už přemýšlejte nad tím, jak co zkombinovat s čím. A mě teda absolutně baví Monary v tom, že tady málo kdo udělá úplný přešlap. Teď si řeknete, no jo, já do kanceláře, ale jako nechci nosit takovou nylonovou vestu. Tak my se za chviličku ukážeme různé vesty, které tady máme. Dokonce ve třech provedeních, to znamená, myslela jsem na všechny ženy, které jsou na druhé straně a potřebují třeba vestu do práce, do kanceláře, chtějí na šaty, chtějí k sukním, chtějí ke kalhotám a chtějí hlavně vidět, jak to vypadá naživo, protože na těch stránkách, v té černé se vám přiznám, že se častokrát všechno ztratí a vy nevidíte strukturu materiálu, vy nevidíte vlastně skutečně vůbec nic. Takže se dneska zaměříme i na ty černé produkty za mnou, protože ty prostě nejdou vidět na těch fotkách tak, jak bych si úplně představovala, včetně těch detailů. Tady toto tričko, exkluzivní materiál, exkluzivní střih, zdá se jednoduché basic tričko, ještě si řeknete, no to pořídím úplně všude, no nepořídíte. Tady to má vyšší gramáž, je uděláno tak, že vevnitř, já vám to zkusím přiblížit, je takový 3D efekt, je padavé, takže výborně sedí ženám s větším poprsím, lodička, klasicky tvarovaný rukáv a to je perfektní základ pod všechny vesty, pod všechny kardigeny, dosah, doplňte si, co chcete a máme ve dvou barvách, moje oblíbená černobílá, opět se nejedná o čistě bílou, je to prostě ta lomená, no a pak černozelená, ta je velice, velice krásná. Ale jste si určitě všimli, že jsem se převlékla a mě to další prdla, je to další skvost. Ta vesta je mimořádně hřejivá. Já bych řekla, že jestli vám teď aktuálně třeba v kanceláři úplně netopí, nebo jste člověk, kterému je stále zima, tak tyto krátké vestičky jsou skvělé, protože jsou ještě hřejivější než ty úpletové. Ale k těm se dostaneme posléze. Já bych ráda řekla něco o těch modních trendech, o těch modních vlnách. Tady vlastně aktuálně vidíte kombinaci absolutní ženskosti vyváženou tou zelenou, která vlastně je trošičku z pánského světa. Nášivky, otevřený výstřih, no a tady toto je prostě lahoda. Tříčtvrteční rukáv v nádherném řešení, řasení. Je to všechno bavlna, je to všechno přírodní, takže děkujeme Monary, že vytváří tyto překrásné kousky, protože je to radost mít to na sobě. A teda opět je to ta délka do pasu, respektive mírně pod ten pas, takže bude krásný i na šaty, popřípadě k sukním. Takže jestliže jste milovnice šatu a říkáte si, co s těmihle svetry vlastně dělat, tady můžete dát košily, tady můžete dát právě límečky, nebo třeba šaty, které mají rulákové efekty, tak to můžete vlastně podvlékat. Je to velmi, velmi jako dámský kousek, cítím se v něm skutečně žensky. Takže v Monary najdete všechno možné i nemožné. No a pojďme na ty vesty. Thank you.
vás, které nás znají pouze z e-shopu, neznají nás na obchodě, neznají náš pořad a třeba nás vidí poprvé, tak milé ženy, pozor, prosím, věnujte pozornost popisům a tomu, co tam píšeme. Nejčastější vrácení zboží je velká velikost a je to u Monary. Já píšu u každého produktu, že každý mám na sobě, tak vám píši popis, píši vám, jakou si objednat velikost. A když si nevíte rady, určitě nás můžete kontaktovat, protože u těch položek je dotaz k produktu. Kolegyňka, jakmile se k tomu dostane, i hned vám píše a vlastně komunikuje s vámi. Takže nebojte se, my chceme, aby se vracelo co nejméně zboží, protože víte, nechceme zatěžovat všechny ty lidi, kteří s tím mají tolik práce, včetně těch zásilkoven a služeb dopravních a tak dále, protože vidíme, prostě ty fyzické lidi, kteří vám to vozí, to nejsou stroje, to jsou lidé. A bylo by fajn se zamyslet nad tím, jakou velikost si kupují, než jenom naklikat do košíku a pak to vlastně všechno vracet. To jenom pro ty, kteří používají tento pořad k nákupům. A vím, že vás je hodně, protože nás prostě nemůžete navštívit u nás na Ostrožné 38 v Opavě. Takže děkuji velice za to, že čtete popisy, které prostě píšeme a vytváříme tak, aby byly věrohodné. A proto já se teď dostávám aktuálně k bundě. Mám na sobě 34, ale ženy, já bych si ji koupit nemohla, i když ji zapnu, i když vypadá takto schvostně, ale třeba já mám širší ramena a ona mě už přes ramena táhne, řeknu vám upřímně. Takže u těch bundiček, kožených bundiček, tady za mnou někde je taková kráska, počkejte tady, jo, tak tady pozor, já mám 36. Jo, přes prsa i přes ramena, někdo má větší poprsí, proto berte svou klasickou velikost, ale u většiny kalhot, svetříček píšeme, berte o velikost menší. To, co napíšeme, bývá z 95% pravda, 5% se také můžeme třeba trošku vychýlit, protože máme na to jiný názor, ale prostě můžete nám věřit, že všechno, co tam píšeme, zkoušíme. A bunda, víte, to je osvědčený střih. Je to střih, který sedí 95% lidí, asi 5% to zase opět neoblékne z nějakého nepochopitelného důvodu. Ale to je bunda, která je výjimečná. Tady vidíte, že prostě má detaily, které můžete najít i na zádech, kde je proštíhující šef. Pamatujte, že jakékoliv vertikální švy, které se nacházejí na těch věcech, tak vás prodlužují do výšky. To znamená, že ta bunda bude sedět i ve větších velikostech prostě perfektně. I díky tomu, že je vlastně rovná a jedny šňůrky, další vertikály a ještě dole, to asi nebude vidět, ale tady jsou stahovací šňůrky pro případ, že by byla opravdu zima a podfukovalo, což si myslím, že je téměř nemožné. Dvoucestný zip do auta, což jako opravdu oceníte vy řidičky, protože prostě chcete sednout a je. Takže o té barvě se ani nebudeme bavit, protože to je ta krásná tmavá zelená. Máme ji také v černé, takže na videích určitě uvidíte různé variace kombinace těchto kousků. No a mě velmi baví, že prostě když Monary udělá barvu, tak ta barva k sobě koresponduje. Jestliže nemáte rádi tón v tónu, tak potom volte různé odstiny a odlesky té zelené, takže potom můžete vkládat například toto tričko s třičtvrtečním rukávem, opět model viskóza. Jakmile tam vidíte model viskóza a 10% elastanu, jedná se o padavý materiál, který už má ale vyšší gramáž, protože se počítá s tím, jaké je počasí. No a to je klasika u Monary, kde jsou zvířátka, to znamená leopardí vzory. Je v kolekci překrásná košela s leopardem, která je minimalistická a zase více glamour i pod ty různé vesty. A mi už začíná být docela horko. Takže se sleču a hned půjdu na ty vesty, protože ty vás určitě zajímají. A je mi jasné, že na ně čekáte, protože prostě to počasí pokročilo a je nám chladno. Vestička, kterou já pokládám za počin číslo 1 pro minimalisty, lidi, kteří chtějí něco funkčního, klasického a hlavně jako žádné ozdůbky. Tady opravdu nenajdete vůbec nic, je to čistá bavlna, jediný ozdobný prvek je zip, takže ten zip, když vlastně rozepnete, tak se z toho stává límeček a vy si můžete hrát, pokud máte ráda roláky, pokud máte ráda šátky. Mimochodem příští díl si užijím lovnice hedvábí a hedvábných šátku, takže
Tam pak můžete vrstvit i do elegance šátky, je to možné. Je to možné kombinovat s ruláčky, například se značky Kira, kde jsou vlastně transparentní rukávy, takže ono to vypadá úplně báječně. A nebo právě pod takovéto vestičky vložit tu leopardí košili, to vypadá taky velmi hezky. Takže bavlna, rovný střih, docela jakoby dost široký průramek i na neúplně úzké trička, takže to je taková vestička, která mě osobně okouzlila, je teda ještě v odstínu té mechové zelené. No a pak je tady jeden ňuňu kousek. Proč ňuňu? Je to prostě měkoučké. To znamená, vždycky si jako připomínám, že je to jako taková dečka, kterou se jako jen tak přehodíte. Ale pozor, ženy. Zatímco tato byla rovná a bude si tu trošičku kopírovat, tak tato, doufám, že to na videích jste před chvilinkou viděli, tak tato bude oversize, má být široká, má být jako uvolněná, velmi hezká, třeba z košilí, kde je třeba z té vesty něco úzkého, takže to je takový ten kousek k nakousnutí, no a zajímavý prvek stojáku, který je přetnutý, tím pádem to je opravdu něco jiného. Tady ten průramek je skutečně velkorysý a my si ještě ukážeme, že vesty nejsou jen na něco, jako tričko nebo košile, ale že se dají nosit zcela jiným způsobem. Ale to určitě uvidíte právě v tom videu. Další sekvence, kterou bych ráda prošla, a dneska to bude hodně o těch produktech, protože je jich spoustu, přibylo jich tam kolem 60 a já je zdaleka nemám za sebou všechny, protože to, milé ženy, nejde. Ale zatímco příští díl si užijí milovnice hokusu a pokusu a tipu a triku a budeme se ukazovat, jak vás začátky a co s nimi dělat a co s nimi nedělat, tak tento díl projedeme trošku tu kolekci, protože ona je tak fantastická, že je mi líto vám ji neukázat a ten čas je prostě neúprosný. Jdu k té černé záměrně, protože pokud chcete skvěle padnoucí kalhoty, které jsou teplejšího charakteru, jsou jakoby natahovačky, ale vlastně vypadají jako elegantní kalhota, tak jedny máme. Rib struktura, to znamená ten proužek 3D, vypracování elegantních kalhot, tady ty záložky, všecko tady je správně, posunuté švy pro vyštíhlení, skryté zipy, funkční kapsy, takže jo, je to nádhera, ten materiál už je teplejší a je to všechno na gumu jako legína, takže za mě Monary udělalo absolutní jako top takhle kruh, kdy vzalo něco jako legíny, něco jako elegantní kalhoty a dali tam skvostný materiál, vypracovali ho do detailů. A to jsou kalhoty, které kdo si pořídí, bude je mít dlouho, dlouho, dlouho a dlouho. Další kousek černé, kde byste určitě na fotkách neviděli detaily, protože to nelze vyfotit tak, jak bychom si přáli, tak jsou tyto. Jsou to kalhoty, které jsou více jako jogger, to znamená více ala tepláčky, s velice zajímavou vsadkou ve spodním díle. Takhle vám ji ukážu. Je to tón v tónu, takže takový detail je ve spodní partii. Naložené kapsy záměrně, opět tady to žebro se opakuje v pase. Není tam žádné zapnutí, je to zase ala jako tepláčka, ale vypadá to velmi, velmi pěkně, klidně elegantně, když se dodá nějaká halenka. Jediná ozdoba je tady potom na spodní kapse takové to vykamínkování štrásek a vzadu opět vidíte krásně vypracované kapsy, takže oni, i když jsou to kalhoty, které by mohly evokovat něco jako tepláky, tak jsou tak vypracované, že když je dáte na sebe, tak klidně můžete dát lodičku. Samozřejmě chápu, že třeba do banky ne, ale pokud máte to zaměstnání, kde můžete volit větší škálu oblékání, tak toto klidně, myslím si, že úplně super. Tady teda ta gramáž je taková, není tenká, ale bude více chladivá. Toto už je jako teplejší. Toto je takové lehčí než tento materiál. Je to vyloženě podzim. Mně přišlo, že jsme teď skočili víc do zimy, takže jako přirozeně budou asi vás zajímat víc tyto kalhoty, ale jakmile se to vrátí, tak vlastně tyto kalhoty jsou také top. Takže je to na vás, jestliže vám je pořád horko, tak volte tyto a bude vám fajn. K těm kalhotám ještě, protože tady máme samozřejmě zelenou, která jde celou kolekcí a to je můj miláček. Já se vám přiznám, že
Toto jsou kalhoty, u kterých jsem zůstala úplně stát, jako opařená, protože to byla taková krása. Vyší se, vypracované kapsy, detaily, patky, prostě na poutkách, tady ty detaily v té černé. No a podívejte se ze spod. U kotníků je takové to vyštíhlení pomocí prostě zášivku. Já jsem žasla, jak nádherné kalhoty se dají vytvořit v cargo stylu. Modal, skvělý materiál, trošku elastanu, ale jsou spíše pevnější. No a to prostě vypadá perfektně oblečené, já si nemůžu pomoct. V kombinaci třeba s touto vestičkou vzniknou tak nádherné varianty, že to prostě chcete nosit, protože kdo miluje tento styl, tak by měl mít karga v této zelené šatníku. Kdo je spíše milovník džínu a denimu, tak zajásá opět, protože tady máme vlastně velmi zajímavý kousek, kde jsou flitry pod takovou dírou a teď se mě vždycky ženy ptají, a jsou ty díry jako skrz? A já vám říkám, že skrz nejsou, protože právě pod tím, já vám to takhle nadzvednu, jsou ty flitry, takže nikde nic nefouká, jsou to mé kalhoty na podzim. A tady vidíme mechovou zelenou, slim fit, výborně propracovaný střih, prostě Monary džiny umí, sedí nádherně. A pokud vás zajímají tyto džiny, tak jsou ještě v černém provedení, nevím, jestli už přijeli nebo přijedou, každopádně brzyčko tady budou. Pojďme na to, co je teďka za mnou aktuálně, nebo co je teda na mě aktuálně. Tady vidíme perfektní cargo look, kdy kombinujeme tu černou a bílou. Toto je teda čistě bělená bílá, takže tady vzniká veliký kontrast. Já mám na sobě malinkou velikost a vidíte, že ta šíře je jako chtěná. Je to prostě tričko, které má být volné. A tady je něco, co už ty, které sledují Monary, znají. Já je zbožňuju, tyto kousky vždycky, když se objeví, tak je musíme mít u nás na prodejně, protože, já vám to ukážu, no uděláte fik fik a je to. A rázem tady máme kardigan zelené. Pro mě božská záležitost, když potřebujete prostě měnit ten šatník, máte to ráda, ale nechcete mít 1000 kousků. Zapínání rafinované a kryté, takže tady vejde i šál. Jsou to teda překrásné detaily, že oni použijí i ty vlastně druky, použijí černé a takové sploštělé. Já vám ukážu na to ten šál, protože to je prostě krása. Ten je skutečně velký. Řekla bych, že patří až mezi jako plédy, prostě máte tam popis, kdy délka je až 180 cm a šířka je veliká. Je tam i volna s alpakou ve složení. No a když to takhle omotáte, tak nezmrznete, ani kdyby fičel uragán, já jsem se teda ještě nedopla. Takže toto je ideální stav teď na to počasí a v zimě ho můžete nosit jako dlouhý kardigan pod kabát nebo pod bundičku. Takže ono jako variabilita nošení, opět kapsy na obou stranách, ty kousky jsou prostě propracované, to je jednoduše Monary. Takže ukázali jsme si ještě kousek, který zase opět na stránkách by možná nevynikl tak, jak bych si představovala já, protože ne každý čte popisy, ne každý si všimne, že kardigan je prostě oboustranný. Buď máte víc zelené, nebo máte víc černé. Cože je to ještě za mnou za unikátní věci, tak jenom představím v rychlosti lampas, kamínky, nápisy, mikina, střih, který ženy po celém světě milují, protože tento typ stojáčku krásně prodlužuje partii krku a to chcem přece všechny, takže jako víte, vytáhne vás do výšky, udělá vám tady ten exkluzivní límec, ale stále jste v pohodlné mikině. Opět si všímejte rovný střih, ale švy, které jdou do stran, to znamená opticky postavu vyštíhují. Velmi krásná je teda i v černém provedení. Co se týká basiců, tak svetřík, který jste si zakoupili nebo jste mohli vidět v světle modré, tak tady máme v zelené, v červené a mám pocit, že je tam ještě lomená bílá, taková překrásná barvička. Takže zase tvarované švy už z toho šití, hlubší výstřih, ale dá se nosit i bez něčeho pod tím, to znamená, je to svetr klidně na tělo, ale můžete vrstvit, můžete pracovat s celkem.
Tato červená je, prosím vás, teplý odstín červené, pro ty, které to zajímá a sledují to. Můj favorit, který je wow, opět grafika a la comics, opět na rukávech něco extra. Ta jemně zlatá se zelenou je krásná kombinace. Vidíme třepení kolem výstřihu, je to mikina z výborného materiálu, opět vám ukážu vnitřní část, kde jsou takové jakoby 3D efekty, je to velmi příjemný materiál. No a ta grafika, o tom ani nebudu mluvit. No a poslední kousky, které vám ukážu, tak jsou kamufláže. Rozpité květy, akvarely, říkejte tomu, jak chcete, každý v tom vidí něco jiného. Když jsem se ptala, jako kdo, co v tom vidíte, každý v tom vidí něco jiného. Každopádně držím dvě perly, které se právě krásně kombinují pod ty bundy a různé kombinace k těm zeleným spodním dílům a tak dále. Šaty, vyšší gramáž, rovný střih, taková ta délka rukávu, akorát 3/4, prostě kapsy v bočních švech. To jsou šaty, které prostě vezmete, jdete. Ideální stav pro ženy, které právě milují Munary pro tu rychlost a nechtějí se tou modu až tak jako bavit, zabývat, něco tam kombinovat. No a tady vidíte pro fančmekry, tak tady short couture. To znamená opravdu něco, co je jako vymazlené do detailu. Tam ta jemně zlatá na tom lampasu s kamínkama, rozhalenka výstřih, ještě prostě vymazlené tady, já nevím, jestli to vidíte na té kameře, ale tady jsou jako dva materiály, aby se od sebe oddělovaly. Je to krása, ženy. Ta kolekce, ta kolekce, já se vždycky říkám, kde to má nějaké své hranice, kde to má stropy, že ty kolekce jsou tak krásné. A já děkuji všem vývojářům, všem, co se na tom podílejí, protože ty vůbec nejdou vidět ty lidi a já jsem vždycky tak šťastná, když vyjde zákaznice z kabinky a já ji vidím oblečenou tak, že září, takže je krásná, takže sama se před zrcadlem začne točit a vlastně vidíte, že je šťastná, že jí to sluší a že si může dopřát sama pro sebe tu krásu na vlastní kůži. Já děkuji všem, co přijeli i z dálky, protože čím dál víc lidí přijíždí z celé České republiky, což je neuvěřitelné, že nás takhle prostě navštívíte, že spojíte výlet Opavy, nějakou vaši pracovní cestu, pozdržíte se a dojdete k nám. Je mi velkou ctí se s vámi setkat se všemi. A nakonec vám ještě ukážu bombonek perličku, protože milovnice Karga teďka musí, jak se říká na Slovensku, že vám jdou zimou mriálky. Tak ano, husí kůže česky. Toto je prostě krása. Když to holky vybalili a tam jsme se o tom jako bavili a Janička vlastně vám to předváděla ve videu, tak já jsem měla úplně, prostě to je krása, krása, krása. Tyto švy, které jsou ve spodní partii, naožené kapsy, vsadky na ramenice, prostě ty detaily všechny, rukáv, který je široký a jde do té manžetky. Když se podíváte na zvolený materiál, ten kov, jak je to opravdu do detailu promyšlené, no a ty záda. Podívejte, jenom sledujte ty zášivky a ty nítkované záda. To je krása. Miluji svoji práci prostě, protože mě toto nabíjí. Já věřím, že to nabíjí i vás, že se vám kolekce líbí. Pište nám, líbí, nelíbí, napište, sdělte své prostě zážitky z toho, jak nosíte naše věci. Chodí nám fotky, mně se to velmi líbí, když spolu víc komunikujeme. Já samozřejmě nemám úplně tolik času, ale čas od času si prostě sednu a ráda to vyřizuju a odpovídám a dívám se na fotky, ať už ze svadeb, nebo z dovolených, nebo z toho, jak vy nosíte kousky od nás. Je mi velkou ctí, že takto můžeme s vámi komunikovat a já věřím, že již brzy, že už se letos ještě dočkáme živých přenosů a budeme si moct takto povídat. Ještě poslední informace na závěr. 14.10. máme přihlídku v kupé Opava. Pár posledních volných lístků, myslím, že jsou tam teď v tuto chvíli asi 4. Takže možná už je to pasé, možná už vám povídám něco, co není dávno pravda. Každopádně, kdo chce zažít show, netradiční modní přehlídku, něco, co je úplně jinde, jinak, na reálných ženách, s reálnou energií,
a s chutí oblékat ženy do krásy a ukazovat jejich jak venkovní, tak vnitřní krásu s pokorou a s láskou. To všechno zažijete 14.10. v kupé, v 18.00 startujeme. Je tam občerstvení v ceně, je tam víno, po přehlídce se uvidíme, budeme si povídat, jakmile to tam trošičku vždycky uklidíme, já jdu ráda mezi vás, ráda se s vámi pohovořím a uděláme si prostě hezký večer. O tom ten život přeci je, pojďme se bavit a trošičku spolu popovídat, ať už o vás, o nás nebo o modě. Vřele děkuji, že sledujete náš pořad. Tady někde lítá odběr, takže klikejte. Jestliže jste přihlášeni na YouTube, tak můžete kliknout a odebírat náš kanál a tím se dostaneme blíže k vám a tím budete vidět všechny novinky a všechno, co se vůbec u nás děje. Mějte se krásně a zítra se na vás těším na prodejně na Ostrožné 38 v Opavě. Naschledanou.